Ahoj, vítejte u 12. Grovenex castu, který se bude celý věnovat Star Wars Battlefront 2. A to ve složení Filip a tentokrát tu se mnou není Kuba, ale tady se mnou Vojta, náš šéf redaktor na Grovenexu. Takže čau Vojto. Ahoj. A si jdeme rovnou na to. Takže když se tam úplně jednoduše, Battlefront 2 líbí, nelíbí po tom, co si hrál betu? Líbí se mi, ale mám k tomu nějaký výtky. Jsou většinou, moje názory jsou pozitivní na to, ale není to úplně perfektní a není to třeba to, co bych od toho úplně očekával. Co si o tom myslíš ty? No, já zatím mám takový rozporuplný pocit. Já jsem si pamatuju, když byla jednička, tak jsem už, že to bylo Origin Access, nebo něco takového, jsem hrál těch 10 hodin před vydáním, tak jsem to právě už tenkrát kdysi v dojmech kritizoval, že to je prostě takový dost mělký ten mulťák a moc se tam neděje, tak v tomhle směru zatím, co jsme viděli, tak mi to přijde jako, že opravdu jako naslouchali těm výtkám a kritikám, že je to fakt, ten gameplay už není takový casual, jestli se dá říct, že je tam víc možností, že máš tam ty třídy. Ale nevím, no, třeba ten Galactic Assault, jak je tam na té planetě Nabu, si čtu dobře, tak to máš vlastně jenom furt dokola, že droidi postupují kupředu, že jo, a ty bráníš. A to je vlastně všechno, je to ten největší mod a za tu betu, co jsem ho hrál, tak už mě jako přestal bavit. Jak třeba vidíš tohle, myslíš, že to jako hodně to brzo omrzí, že je to takový repetitivní, nebo? Já u těchto z těch velkých map, kdy hraje proti sobě několik desítek hráčů, mám vždycky hrozně rád to, že je to takový chaos a taková bitevní vřeva. To se mi líbilo třeba v jedničce na těch ledových planetách, kde to prostě lítalo ty střely všude a bylo to v noci, takže si je všude viděl prostě a takhle. Tady na tom Nabu, jak je to ve městě, tak se tam toho spoustu ztrácí a trošku se mě stávalo docela často, že jsem prostě běžel někam, hledal nepřátele mezi domama a potom mě někdo hnedka zabil a já mohl běžet znova. Takže tady to trošku se mi jakoby nelíbí ten výběr map. Na druhou stranu já mám hrozně rád ty velký mapy, ty s hodně hráčema. Takže já jsem si to užil i tak, ale asi to omrzí, asi máš pravdu, že to může za chvilku se stát repetitivní. To já jsem si právě vzpomněl, když byl Battlefield 1 beta, tak tam byla právě jenom jedna mapa, tady máš víceméně tři, ale jiný režimy samozřejmě a to mě bavilo hrát, jsem jako mnohem díl. A i potom, když jsem tu mapu hrál v plné verzi, tak prostě pořád mě to bavilo, ty Battlefieldy mapy, když máš Conquest, jo, tak je to prostě obří mapa, je tam 60 hráčů. Tady zrovna, co jsme hráli, tak vlastně ty tam máš rozdělenou tu jednu silnici, po které jde tank k tomu paláci. Takže vlastně jako obránce můžeš jít buď doleva nebo doprava, že jo, vprostřed tam nepřežiješ, tam není krytí nic. A to je víceméně jediné, co můžeš dělat. A v momentě, kdy se to dostane do toho paláce, tak to už máš ještě menší prostor. A pak je samozřejmě otázka, jak budou vypadat jako ten mod na dalších mapách, jestli to fakt vždycky bude takovýhle bránění, nebo jestli, protože na webu mají obecně napsaný, že to je jenom pouze nějaký jako týmový mod, takže tam třeba můžou být jiné věci, může to třeba připomínat Conquest, ale tohle, říkám, no je to, zahraješ si to párkrát a už to je furt dokola, no. Uvidíme, jak dopadnou další mapy, tato mapa je taková zvláštní, na druhou stranu i tak jsem se bavil, jak je tam velká prostorná ulice, tak když si vezmeš specialistu neboli snajpera, tak i tak se můžeš docela vyhrát na nějakou dobu. Co jo, no, otázka, jak ta doba bude dlouhá. Když se přesuneme asi dál, je tam vlastně takový zatím nejvíc asi komorní mod Strike, kde je to 8-8 a vlastně jeden tým musí ukrást, tady to byl nějaký artefakt zrovna. Je to z éry, jak byla teďka 7. film, Síla se probouzí. Takže vlastně jeden tým brání, druhý to musí sebrat a doběhnout s tím na druhou část mapy. A jak tě třeba bavilo tohle? U těchto map mě vždycky vadila jedna věc, která přetrvala z jedničky i do dvojky. A to situace, kdy já se svým obrovským těžkým kulometem střílím do jednoho paňáčka, který do mě potom se svojí malinkou pistolkou střelí dvě rány a prostě i když jich sám schytal 10, tak já umřu na ty dvě. A je to taková, řekl bych, špatný pojetí designu toho souboje,
že když má prostě nějaká zbraň třeba velký poškození, velký damage, tak by měla prostě dávat velkou střelu a mělo by to být vidět prostě. Jinak ten hráč bude automaticky naštvaný, že řekne, já jsem do něj střílel celou dobu a nic se mu nestalo. A on do mě se otočí, jednou do mě šťouchne nějakým párátkem a já umřu. A tohleto mě, právě tohleto, když se stane na těch velkých mapách, kde je hodně hráčů, tak si řekneš, OK, tak do mě asi střílel někdo jiný, to je v pohodě. Ale tady to je hodně na takový ty 1v1, 2v1 souboje a potom to člověka dokáže opravdu naštvat. A tohle to mě štvalo i na té první hře a proto jsem vždycky radši hrál ty velké mapy. Jo, tak tohle zrovna asi za sebe nemůžu říct, že by to byl nějaký problém, tam samozřejmě záleží, jak chápeš ty laserové zbraně, no. Přece jen z her jsme zvyklí, že máš klasický kulomet, který prostě není přesný, jo, a podobný. Že tady, když je to všechno prostě laserová, tak jasně, no, je to tam udělaný, že když máš třeba nějakého toho speciálního vojáka, který má jetpack, takže má jako malou pistolku, která je ale silnější. Jako to se asi nezmění, no, doplnej verze hry. Ne, asi ne, je to jenom prostě můj subjektivní pocit na to, že hodně her si s tím jakoby dokáže poradit, zvlášť třeba MOBA hry jsou na tohle vyloženě jakoby, jak to říct, vyloženě zaměřený, aby prostě hráči pochopili, proč umřeli. A tady v těch střílečkách a ještě navíc, když jsou to zbraně ze Star Wars, tedy laserový, tak to asi ani i nedává takový smysl to upravovat, jo. To je jenom prostě můj názor na to, že tohle prostě dokáže naštvat hráče, který jakoby neví, co udělal špatně v tu chvíli. A stejně ho ta hra potrestala. Jako, když se podívám ještě na zbraně, tak mě asi nejvíc vadí, že jsou prostě všechny laserový a působí na mě úplně jako stejně, když s nima střílíš. Jenom ten zvuk toho výstřelu je takový trošku jiný. Že mě jako přijde, že tam nejde udělat tolik variability. Když se podíváš třeba na Battlefield, kde máš prostě pistolky, snajperky a všechno. Takže ty zbraně jako každá má svoje charakteristiky, které jdou třeba i podle toho, jak je slyšíš poznat a je to... Tady mně jako přijde, že ať střílím s čímkoliv, pokud to není vyloženě nějaká speciální pistolka, takže to je úplně všechno stejný. Nevím, jestli tohle si třeba všimnul, že to je stejný zvuk. Jo, je to tak, no. A to je právě i součást toho problému, o který jsem mluvil předtím. Opravdu jsou úplně ve všech stejný. Ty střely vypadají taky všechny stejně, prostě jenom laserová částice nějaká. Ale jako ono to tak v tom Star Wars jako ve filmech je, no, tak asi to dělali podobně. No právě, no, jenže ve filmu se střílí vždycky chvíli a sleduješ tam něco jiného a tady, když máš jediný, vlastně, že střílíš, tak plus samozřejmě v tom multiplayeru se ještě můžeme bavit o tom, že tam máš vlastně oba pohledy, že jo, klasický z první osoby a ze třetí, což taky nevím, třeba jak v tom vyvážení bude fungovat, to je samozřejmě, když máš pohled z třetí osoby, tak můžeš kempit na rohu, že jo, vidíš prostě za roh, nikdo tě nemůže vidět. Takže to taky nevím, jako jak to bude fungovat, no. Já jsem to zkoušel párkrát, tady to, ze třetí osoby koukat s rohem. A ono je docela šikovná zbraně toho základního vojáka, který se tuším jmenuje Assault, že má takovou speciální schopnost, že vystřelí šipku a objevuje obrysy nepřátel i jakoby za stěnou a tak dál. Prostě taková skautovací šipka. A já jsem na to vždycky dojel, na tady tu věc, protože ona má docela velký dosah, takže když ji někdo vystřelí, tak potom vidí prostě, že já tam stojím a číhám na něho a je na mě připravený. No tady to, ono to má docela velký jako cooldown, mně přišlo, a zase pak záleží, kolik lidí na té mapě je, no já si teda pamatuju, že asi jednou jsem takhle zkoušel kempy, když jsem měl prostě málo životu a potřeboval jsem počkat na regeneraci, takže jsem si fakt jako čekal u rohu a vidíš přesně kudy jde, takže si jako předem namíříš, jo, pak trošku vylezeš a máš prostě výhodu. Jinak ty přestřelky nevím, no je to takový, v té jedničce mě vadili, že to je prostě, že tam nebyla jako nějaká hloubka, když to porovnáš s nějakými jinýma střílečkama, kde třeba máš jako mnohem víc zpracovaný krytí a různé možnosti, tak mě ten Battlefront vždycky přišel takovej, prostě že tam jenom střílení a nic víc, no, k tomu, jako k té hratelnosti.
Je to tak, no, oproti předchozímu dílu navíc ty speciální schopnosti, které tomu dávaly nějakou jakž takž dynamiku, tak prostě jsou mnohem na mnohem větším cooldownu. Použiješ to jednou, dvakrát, každou schopnost, teda podle toho, jak moc seš schovaný, ale většinou to nevyjde víckrát než jednou nebo dvakrát za život, než se znovu respawneš, takže je to opravdu, že jenom běháš a střílíš. No tam taky záleží, no, jaký máš schopnosti, to nějaký jsou třeba, když máš toho specialistu, a.k.a. snipera, tak máš takový speciální dalekohled, který taky může vidět právě za objektama ty nepřátelé, a když je vidíš přímo, tak můžeš tagovat spoluhráčům, tak to jako nemá žádný cooldown, ale pak tam jsou schopnosti a ability, na který prostě čekáš hrozně dlouho, no, takže je to takový, že furt střílíš, pak jednou za čas použiješ speciální schopnost a zase jdeš střílet, no. A ještě asi se můžeme podívat na ty kartičky, jak se jim říká Star Cards, jo, protože hra má bedny, s tím, že teda mapy a další obsah bude zdarma, ale můžete si právě kupovat zase tradiční lootbox, nebo jak se tady tomu říká. A já nevím, mně se tohle třeba nelíbí. Battlefieldu máš teda taky bedny, ale to jsou buď skiny, anebo prostě boost na zkušenosti, takže získáváš rychlejší a tvoje četa. A tady to máš prostě pasivní bonusy, že třeba se ti o několik procent pomalej přeřejvají zbraně a tak. Což taky asi dost zamíchá jako zratelností a nepřijde mi to úplně fair, že někdo má buď štěstí, že mu prostě padla nějaká takováhle super karta, anebo že si ji prostě zaplatí a bude mít nějakou ještě legendární. Tam nevím ani, jestli studoval, jestli jsou jako na jedno použití, nebo jestli jsou na pořád. Já ty, co jsem si nastavil, tak mě zůstaly jako vždycky, ale mám dojem, že právě když jsem si o tom dřív jako četl, takže jako spotřebuješ časem, nebo jestli je to betě jinak. Koukal ses na to? To jsem nekoukal, já jsem taky všechny, který jsem dostal, jsem je měl na furt, ale rozhodně souhlas s tím, že je to takový trošku, jako je tam dost velký prvek náhody a potom to může vzniknout z toho hrozně nefér výhoda pro hráče, kterýmu padlo něco zajímavého, oproti tomu, kterýmu padají různý victory, pózy a takovýhle věci. V jiných hrách, v Overwatch, já nevím, v podstatě ve všech hrách, kde padají takovýhle bedničky, jsou to většinou, nebo skoro vždycky, jenom nějaký vizuální zajímavosti, různý skiny a tak podobně. A tady právě padají i jakoby přímo výbava hrdiny, nebo výbava té tvý postavy do hry. Takže tohle může být takový ne úplně férový oproti těm hráčům, kteří třeba do toho nedají tolik peněz, který nebudou hrát tak často a podobně. Hlavně to náhodný systém, no, takže když se ti pak stane, že tě prostě někdo zabije a zbyde mu, já nevím, třeba dva životy, že jo, a ty vidíš v tom killcam obrazovce, myslím, že to je vidět, co má prostě za kartu, a když uvidíš, že tě zabil prostě, protože má plus 20 damage boost jako na hlavní zbraně, tak budeš naštvaný prostě, protože to je jako zas prvek náhody a jako, nevím, skoro si říkám, že bych snad i radši jako platil v tomhle případě DLCčka, než je měl sice zdarma, ale hrát s někým, kdo prostě tě může zabít, protože má prostě větší štěstí na bednu, nebo si prostě koupil 10 beden. No a zbývá nám poslední herní režim, který byl v betě, a to je Starfighter Assault, což znamená vesmírný souboje. Jednička vlastně měla souboje jako sice ve stíhačkách, ale pouze nad povrchem planet, takže tady je to skutečně vesmír. A zrovna ten jeden, co se hraje, tak tam vlastně nevím, jak se teďka té straně říká, ty dobráci z pohledu těch filmů, tam vlastně útočej na nějakou stanici a Imperium to brání. Tak jak se ti třeba líbí tahle část? Tohle z toho se mně líbilo úplně nejvíc, tenhle ten herní mod. Hraju na počítači i na počítači se mi to ovládalo docela dobře, s myší a klávesnicí. Ty letadla nebo ty stíhačky mají úplně luxusní zvukové efekty. Fakt se mi to líbí, když střílí X-Wing teda, nebo když zrychluje TIE Fighter, tak prostě takový to pištění toho letu. Fakt se jim to povedlo. Nevím, jestli to bylo v jedničce, já jsem v jedničce skoro nelítal, takže si to nepamatuju. Pokud bylo, tak to jenom přesunuli, ale rozhodně tady to
je pocit z toho letu úplně parádní. A tady ten mod se mi líbí. Je to hodně dobře vyřešený, co se týče hratelnosti. Jediný, co bych tomu vytknul, je možná malej důraz na plnění, na upozornění hráče na objektivy. Na to, aby prostě vyhrál. Protože já už jsem si potom jenom lítal a střílel v ostatní stíhačky a vůbec jsem neřešil, co mám vlastně dělat. Já se možná vrátím k tomu ovládání, protože na rozdíl od tebe, já jsem na klávesnici a na myši jako nedokázal lítat vůbec. Takže buď jsem hrál na PlayStationu, anebo jsem si připojil gamepad k počítači a tam už to ovládání bylo fajn. Zvuky, máš pravdu, že jsou jako fajn, ale já si třeba jako u her nikdy pořádně nevšimnu, nebo asi nedokážu ocenit kvalitního zvukového zpracování, byť že je ta hra od DICE, tak si mají něco fakt vždycky jako špičkový, tak je to provedení zvuku i třeba Battlefieldu, kde prostě zbraně jsou slyšet jinak, když střílíš třeba z nějakého baráku, než když seš někde na otevřeném prostranství. A tady je fajn v tomhle módu, že tam mě přišly jako ty úkoly, nebo minimálně to, co jsme viděli teďka jednou, že to je celkem promakaný, takže ta jedna strana tam musí nejdřív jako dozničit jednu část štítu, pak tam zničíš nějaký generátory a takhle, takže to má hromadu fází. Tak mě třeba přišlo, že obránci mají jako celkem jako výhodu, že to je mnohem jednodušší, že prostě tam není potřeba takového jako týmového hraní. Takže prostě to Imperium si pamatuju, že vyhrálo snad 80% zápasů, co jsem hrál, protože ty hráči nemusí vůbec nějak jako víceméně spolu spolupracovat, stačí jenom, aby každý likvidoval ty nepřátele, kdo se jim dostane prostě na mušku. Já jsem za Imperium hrál několikrát a často jsem i prohrál, takže asi záleží na tom, jakýho, jestli zrovna chytneš do týmu někoho, kdo tě vytáhne. Za mě to bylo docela vyvážený, ta mapa, nebo ten win rate obou stran. Mně se právě na tom líbilo to, že bylo to takový různorodý. Jak jsi říkal, ty objektivy jsou sice všechny jakoby buď ubraň, anebo znič, ale i tak prostě člověk musí prolítávat tou stanicí, aby třeba zničil nějaký generátory štítů a tak. Musí zabíjet ty větší lodě pomocí těch malých svých stíhaček a ty stíhačky mají docela šikovný ty zvláštní schopnosti, takže jakoby tohleto si člověk užije, no. Tady tu mapu rozhodně se mi to líbilo z těch tří nejvíc. Já teda nevím, jestli u mě nejvíc, ale je to opravdu velký pokrok oproti jedničce, kde to byl jenom základní režim. Já teďka nevím, jestli tam byly nějaký speciální úkoly, snad kromě jednoho. Takže vidět, že i fakt jako si dali záležet na tom, aby ty vesmírní souboje prostě byly zábavný. Samozřejmě ta beta toho ukázala málo, takže budeme asi muset počkat minimálně na Origin a EA Access, kde vlastně před vydáním bude asi 10 hodin na zkoušku, jako u dalších EA her. A hlavně jsem zvědavý třeba na ten Galactic Assault, jak moc zábavný bude, nebo jak bude variabilní na dalších mapách. Pak samozřejmě kampaň, což taky jednička neměla, takže tak, myslím, že jsme to asi probrali všechno v rámci toho, co beta zatím ukázala. Nebo napadá tě ještě něco, Vojto, co dodat? No, dodám ještě jednu věc, že jsem si bohužel nestihnul vyzkoušet žádného hrdinu v těch hrách, kde se bojovalo na zemi. Vyzkoušel jsem si ve vesmíru ty velké lodě, takový ty jako Millennium Falcon nebo Boba Fettovu loď. Tam to moc velký rozdíl není, ale podle toho, co prováděli za chaos ty hrdinové na zemi, na těch pěších mapách, tak to musí být docela řežba, takže na to se těším. Tak jo, já myslím, že jsme to teda probrali celý. Díky za pozornost, budeme se těšit zase příště a čau. Mějte se, čau.